úplný jistý, jestli máme nějaký téma, který nás zajímavá na skupině ve výstava, nebo vůbec na výstava, tak vždycky hledáme spolupracovníky s externím, protože než máme pocit jako víc jako spolupracovní, opravdu dělat víc bohatý projekt, taky víme, že my nemůžeme všechno vidět a nemůžeme být expert na všechno, tak my se snažíme jako najít lidi, kteří jako, jsou zmírovány jako na tenhle téma nebo kuratorské projekty. Ale zase jsme otvrženi, že jako v budoucnost třeba mohli jsme pozvat někoho jiný zase na volné ruce, jenom protože chceme s tím spolupracovat. Nebo ještě teďka mám úplně jako v hlavě specifický téma, ale jako, klidně to může být jako kvůli tematický jako zájem. Já myslím, jako to ne se dá jako definovat, jako každý projekt je jiný. Většinu možná to je podle téma. Výstava, který spolupracovala s Markéta Winglerova, to bylo právě tematicky, to bylo, my měli jsme už jako zájem v textil, v současné umění už dlouhodobě a o to přemýšleli jsme dělat skupinová výstava a právě prosili jsme Markéta Winglerova jako kuratorka, protože ona jako to ví daleko lepší než my, jako co, ona je expert na to. 3, 2, 1, warp, weft, and web. David Bruce delightedly crosses his eyes as he awakes and attempts to adjust to the dim-lit room. Výstava, když se textil stává formou, vznikla ve spolupráci s Hunt Kastner galerií. Úplně na začátku bylo oslovení galeristka Makačou a Kamil, abych vlastně uspořádala letos na podzim výstavu, která se bude týkat textilu. Ta selekce probíhala vlastně docela dlouho a já vlastně jsem o takové výstavě už dlouho přemýšlela, takže už jsem měla vytipované některé umělce docela dlouho. Název jsem zvolila takový chytlavý, když se textil stává formou. Je to vlastně taková parafráze názvu, který použil Harald Seemann při výstavě, která byla takovým mezníkem sochařství v roce 1969, kdy v Kunsthalle Bernu ukázal úplně nové možnosti tehdejšího sochařství a byla to velmi taková mezní výstava, tak jsem si dovolila to jméno použít, nebo ten název výstavy použít, protože si myslím, že dlouho se textil tady vůbec nevystavoval a nějak v 90. letech naposled proběhly nějaké větší výstavy, ale teď jakoby ztratil na nějaké atraktivnosti posledních třeba těch od revoluce, dejme tomu. No a do té revoluce je to taky velmi problematický vývoj, no. Takže k tomu se ještě teda možná vrátím. Takže téma je atraktivní a teď jak ho uchopit. Takže jsme vybírali ze současných umělců a požadavek byl i oslovit umělce ze zahraničí. A samozřejmě pro mě je velmi zásadní ta tradice textilního umění u nás v 60. letech, takže jsem považovala za nutnost tady konfrontovat nějaké současné tendence nebo projevy i s tím, co vzniklo třeba v 60. letech. A jinak tady je video portugalské umělkyně Mariany Silvy, který se týká Williama Morrise, to byl takový důležitý autor hnutí Arts and Crafts, ale zároveň tam ta audionahrávka se týká sociálních podmínek, který vlastně stojí za tím textilem. Protože textil není jenom to, co vidíte, ale vlastně za každým tím projevem textilního umění se skrývá nějaký pozadí. Jana Pošová je fotografka a učí, myslím, že teďka nově na scholastice a vlastně samouk, dá se říct. A pro ní to bylo takový experiment a zároveň ty fotogramy, které dělala, jsou taky takový experimentální, takže tam jsou takové dvě malé paralely. Tady je Lucie de Samory, ta belgická umělkyně, ona žije v Berlíně. Není to tkaná tapisserie, jak vidíte, ale je to, vlastně jsou to aplikace a tam je i výšivka třeba. A jsou to takové trošku jako divadelní kusy, které můžou třeba připomínat naší Toajen, je to takové seriálné, takové prapodivné, jako zvláštní, trošku možná strašidelný dojem. Michal Pěchouček je takový významný umělec střední generace, je to velký soubor děl a je tam vlastně taková ta intimita, možná symbolizovaná právě takovýma částma oblečení, které normálně nejsou vidět venku, nebo člověk je má pod oděvem a tak, takže myslím, že to má takový docela zajímavý
jako osobní náboj tady. Jsou díla dvou absolventů takzvané Kybelovy školy, to jsou teda díla starších umělců. A to červeno-černobílý, to je tapiserie teda, tkaná. A vlastně to je autorsky tkaná tapiserie, což je fenomén, který vlastně začal být aktuální v 60. letech. Protože dřív třeba existovaly samozřejmě tapiserie, ale to se vždycky vlastně dělalo tak, že se udělal obraz, nebo prostě nějaký významný, třeba Rafael udělal obraz, a pak dílna vytkala tu tapiserii, nebo respektive ten obraz podle toho původního námětu se vytkal. No a v 60. letech 20. století vlastně vznikl takový fenomén autorsky tkaný tapiserie, kdy vlastně se profilovala určitá skupina výtvarníků, kteří prošli textilním ateliérem. U nás to byl profesor Kybal. Takže vznikla taková volná poloha, ta vlastně umění, nebo textilní umění, a tohle je Bohdan Mrázek, jeden z hlavních představitelů vůbec českého textilního umění. No a symbolizuje to takovou osnovu, kterou si každý tkadlec, když si zadává, jakoby, nebo definuje, jakým způsobem bude tkát, jako prostrojový tkaní si vlastně zadává do takového čtverečkového papíru přesně to schéma té vazby tkalcovský. Takže vlastně tady to je vlastně zvětšený to schéma. No a tady je vlastně série, dá se říct, zásadní umělkyně 60. let, 70. let, Zorky Ságlový. Ona se pohybovala v prostředí undergroundu. Poté, co vystudovala, tak jakoby z té pozice výtvarníka, který měl tady to vlastně rodinný zázemí, se často nedostávala k těm zakázkám, i když se snažila a chtěla se profilovat jako textilní výtvarnice, tak prostě pohybovala se v prostředí undergroundu, a to tak, že vlastně dělala akce hodně, jako land artový akce. A tohle je taková zásadní věc českého land artu, možná i feministického umění, jmenuje se Kladení plín u Sudoměře. No a tady vlastně další autorka, ještě Polka, Alicia Bělavská. Tady to se jmenuje Horasan Vitoár. Horasan Vitoár často maloval Paul Cézanne, když prostě působil na jihu Francie, tak je to taková zase hra s tím odkazem k nějakému klasikovi, Deka, Piknik, zase k impresionismu, a je tady jako zase několik rovin, ale myslím, že je to nejvíc, co z tohohle lze číst, je ta hra s tou formou a s těma barvama, protože to je takový její gro, s čím pracuje. No a v posledním sále jsou to potom díla, které se vztahují k takovým důležitým technikám, jedna je Art Protis, druhá Arak Dekor. A jsou to technologie, které byly vyvinuty v bývalém Československu. V 1967 získali mezinárodní patent a vytvořili je vlastně textilní inženýři, kteří měli vyvinout nějakou netkanou textili, která by se mohla používat v oděvu. Zajímavý je, že vlastně v poslední době se současní umělci k těmto starším technologiím vrací, dá se říct i zapomenutým technologiím, protože dejme tomu od 80. let došlo k takové devalvaci. A takže to je i takový synonymum často něčeho jako pokleslýho. Ale tohle jsou současní díla a teď vám vysvětlím, co to je. Tady je vlastně dílo umělkyně, která se říká Sráč Sam. A má mimo Prahu úplně neuvěřitelnou jako galerii, komunitu, rezidenční centrum. A pořádá tam velmi zajímavé výstavy a rezidence umělců, a zároveň v rámci toho svého celkového prostě nastavení a těch programů pořádá i workshopy s touto technologií. A tady za mnou je potom taková koláž Karolíny Juříkové, která je absolventka módního ateliéru, respektive ateliéru módní tvorby u Liběny Rochové na Vysoké škole uměleckoprůmyslové. A ona vlastně zase rehabilitovala tu technologii, stejně tady, jako se rehabilituje v prostředí Galerie SAM 83, tak vlastně dochází k nějaké rehabilitaci té technologie a je tady nějaká snaha vlastně s tím nově pracovat. Jo. Ona z toho vytvořila celou kolekci, myslím, že dokonce dvě. A si potom můžete najít velmi, velmi zajímavý kolekce, který vlastně pracují s tou originální autorskou textilí. A s tou potom jako pracuje dál oděvně. A ještě tady k tomu, tak vlastně Sráč Sam dělá workshopy, zve si tam současní umělce, a třeba Aneška Hošková tam byla, nebo
Daniel Vlček a ty tam vlastně vytváří v této technologii nějaký svý vlastní díla a pak je tam třeba výstava a ty tam byla nedávno taková velká výstava, takže pořád se tam jako tady té technologie zpětně věnují. Když to tady u té Karolíny Juříkové, to je opravdu, jako bych řekla, ojedinělý zájem o tu technologii.